Jo. Slunce musí napít. Je. Zdravíme vás. Já a Žák jsme tady. A tady to je to druhý jezero, jezero, že jo? To je to Superior. To je to největší jezero. A tady je tak nádherný a všude jenom les. Všude jenom stromy a voda. A málo lidí tady žije. To nádherný, tady budeme plavat. Je, to je krása.